Já jsem Patrik a dneska to bude video Tance z Fortnite, druhý díl, jsem tu s Daliborkem. Čau. Jo, a budeme s Daliborkem tady. A budeme spolu s ním rádi, když dáte na tomto videu hodně lajků, protože to je můj nejlepší kamarád. Tak jo, jdem to natáčet. A Daliborkem, tak zkus vybrat, který by se ti líbil, jo? Tak ty náhodně klikni, jo, který by se ti líbil. Počkej, půjč mi to. Tak vybere, tak chvilku počkej, ty lidi on vybere jenom. Nějaký prostě náhodný, to je jedno. Já nevím. Já vím. Tak jo, lidi, tak počkejte, my už máme vybrano. Je to dub, takže zkusíme. Tak já jenom prvně. Jo, dobrý, dali, to půjde. Takže... Tak jo. Hele, Baťo, hele. Jo, další vím. Tak ten z života nevím, jestli mi půjde. Já nevím, jestli mi půjde. Já to nevím. A ještě, kdyby jste věděli, tak počkejte. Tak dali zase vybíráš ty. Vybíráš. Já jsem viděl ještě jeden dobrý a ten by mohl být pro tebe lehkej. Počkej, tenhle. Tenhle se mi líbí. Počkej. Ne, ten ne. Ne, tak počíte lidi, tak počíte chvilku. Který to byl? Počkej, Paťo, pojď sem za roh, pojď ti něco řeknu. No. Budu dvě videa o mně. Vidíte? Lego Thanos. Dali, mám pro tebe lehkej, Dali. Dej, počkej. Se protože to ukážu tobě. Ne, ten je divnej. Ne, ten ne, tak počkej. Takhle to. Počkej, Dali, ještě ne. Pak takhle to, takže jdem na to. Počkej, znovu. Šak. Ukaž ten tanec. Ukaž ho! Jo, dobrý. Jo, dobrý. Tak jo. Paťo, ty mi máš ruku na tomhle, když máš tady jenom obírátko. Infinity dub. Dali, chceš dát Infinity Dub? Tohle z toho, kde si dali, to potom to uděláš po mně, jo? Glow Bazaar. Jo! Tak Dali, tak zkus to taky, jo? Počkej, já dám... Dobrý. Lidi, ještě jedno překvapení. Ne, ještě jedno.
Prostě máme pro vás ještě jedno překvapení, ale musíte si na něj počkat, ne? Jo, bude to ještě v dalším videu. Takže nebojte se, vím, že to bylo dneska krátký, ale ještě jedno bude video. V jakém Lego máš toho T-Rexe a ty panáčky? Ať to potom řeknu po videu. A doufám, že se vám toto video s Dalibelkem líbilo. Jo. A ještě bude jedno možná, se domluvíme, že jo, Dali? Aha. Tak jo. Já doufám, že se vám toto video líbilo, budu se dáte like, odběr a koment. A ještě tady toho mu to můžete poděkovat za mých 17 odběratelů. Tak jo, já doufám, že se vám to tady bylo video líbilo, já vím, to už jste už slyšeli. A čau! Ne, nevypínej to. Teď můžu.